Šupky rybky, do bahna pěkně tak. Čau, já vás vítám dalšího videa. Je, už zase něco jede. Je, takový velký auto. Dneska se pojedeme podívat k malému rybníčku, kde jsem nikdy nebyla. Vede tam taková cesta. Asi tadle by to měla být. Takže pojedeme prozkoumat novou cestičku. Joj. Bum, co to bylo? Asi nějaká větvička. Je, tady je taková velká díra dolů. Pozor, stromeček. Moment. Tady vede cesta jakože doleva. Nebo... No, pojedeme po týhle, ta je lepší. Zatím je lepší. Uvidíme, kam nás dovede. Je to rybníček. Vypadá to jako rybníček, že bychom to našli takhle rychle. No asi jo. A moment, to není rybníček, to je tráva. To je rybníček? Ne, to není rybníček. To není rybníček. Takže pojedeme ještě asi kus dál. Asi tamhle vlevo je. Tam to vypadá jako rybníček, ale to jedu trošku jinam. Pozor křoví. No, samozřejmě, tahle cesta tam vede. Ta nejbahnitější cesta tam vede. Jo, no, tak pojedeme tudy, no. Tak, jedem. Tudy. Jo, vidím rybníček, tady je. Tam je sníh. Škoda, že nenapad i tady.
Jack! Jú. Takže rybníček jsme našli, pěkný takovej malinký, ale pěkný to tu je. No, teď tadyhle vede nějaká cesta někam, takže se po ní pojedeme samozřejmě podívat, kam vede. A tady asi se tady vrátíme zpátky potom možná. Ale tady vede nějaká cestička, takže ji pojedeme prozkoumat. No, mám takový pocit, že jsem na poli, teda spíš než na cestě. No. No jo. Je. Koleje. Tady pojedeme dolů, nebo teda doprava, hop, a pak pojedeme na druhou stranu, možná. Ne, tak tady nevede cesta, dobře. Vypadalo to, že tu povede cesta. Nevede tu cesta, nevadí. Jedem. No, jsme tu. A tam jsou srdečky. No. Až na to, že tu není žebřík, kudy se tam leze. Já chci nahoru. Jo, super. Takhle ne asi. Co tu? Držíš? No, moc ne asi. Jak jsem. No, tady už by to mohlo být. Tam je náš rybníček. Jak se leze nahoru? Proč tu není žebřík? Tak nic, no. Nevím, jestli je to vidět, ale tamhle jsou dvě srnečky. Ne. Vůbec se nebojej, viď? Holky. Tak baštěj, no. Já se budu snažit potichu odjet, ty holky. Ta jedna je asi hluchá a ta druhá už utekla.
doufám, že se vám dnešní video líbilo. Pokud jo, určitě nezapomeňte dát like, pokud jste nedali, dejte odběr dole pod videem a uvidíme se u dalšího videa. Čau. Getting money, I'ma spaz out. Drive a Rari with the ass out. Drive a Rari with no tags now. Diamond braces, so you mad now? Look just like me, I'm your dad now. Big guns, I won't back down. Getting money, I'ma spaz out. Drive a Rari with